Zdravíčko, přátelé, kamarádi, posluchači, pokud všeho druhu. Ano, jsem zde já opět, Ady, ale Vicky tady tentokrát není, jsem zde sám. A jelikož jsem zde sám, tak jsem si řekl, že si dneska probereme trošičku víc věcí než posledně. Nevím, to bude delší ten díl, ale minimálně dle toho seznamu, co má napsaný, co chci probrat, to delší je. Je to i skrz to, že minulé zvyky jsme toho tolik nemohli stihnout probrat za tu dobu, kdy jsme byli ve dvou a zároveň k nějakým věcem jsem úplně se nevěděl, jak se v tu dobu vyjádřit oproti tomu, když se na to dívám teďka, s nějakým tím ostupem, když tomu třeba ještě nějaký vyjádření vyšlo nebo něco takového ale zároveň jsou zde i nějaké nové věci. Tudíž, abych na úvod tak nějak řekl, co všechno se zde probere, krom toho, že to máte samozřejmě v popisku hezky rozdělený dle časomíry, tak je tu odchod i Hyori, Následně spolupráce JYP a P pak krátce nový single od Supa Junior, třetí single Treasure, takové nějaké menší zamišlení se nad KDA, nebo jak já říkám rád Keda. No a pak samozřejmě nesmíme opomenout Temina a jeho Never Gonna Dance Again Act 2 a po dlouhé době návrat Shi Junsua. Jelikož jde jsem sám a nemá kdokoliv cokoliv dodat, tak já se rovnou na věc. A to je teda to, že Jory je nejspíše těhotná. Respektive ona oznámila, že teda Refan Sisters, tento její další projekt po Sax 3, končí v rámci nějakých propagacích a celkového fungování té vozovka skupiny, spíše projektu. No a právě ona to uznámila tak, že se teda loučí a uvidí se za pět let. Následně agentura jako řekla, že to byla spíš jenom sranda a ona opět pak nějak prostřednictvím sociální sítě dala vědět, že to třeba nebude teda pět, až to bude tři až pět let nebo kolem těch tří a podobně. Byť to teda agentura tak nějak prezentovala, že to je jako sranda a tak, zase na druhou stranu jako ona už si dávno stojí na svých nohách a může prezentovat všechno tak, jak chce ona sama. Ale co je tam to nejpodstatnější a proč to tady zmiňuji, tak ona říkala, a proč jsem vlastně to i uvedl, že nejspíše je těhotná, že Refund Sisters skončí, jakmile ona otěhotní. No a to je to, že jelikož to končí, tudíž standard tak hezky napojit, že teda aha, tak asi fakt bude těhotná, což znamená, že nějaký to období to bude. Já celkově mám rád, když právě se vrací takhle na tu scénu po nějaké delší době, jako ano, za ty roky v Kipu jsem si zvykl, že to není tak, že by vyloženě se vracelo po dvou letech nebo po nějakém dlouhém časovém úseku, byť ve to více funguje, že to takhle méně funguje, že třeba i ten rok je, že to není, že by se vlastně několika do roka, ale i ten rok několika při takový jako, že to furt to není tak moc, jak bych chtěl, tudíž pět let by bylo určitě i nad rámec mých představ, tři roky vlastně taky, a jelikož já i hory mám rád, tak mě to těší a gratuluji k dítěti, no ale víc k tomu nemám, tohle je takový jenom krátký tady odskok zpětně k Hiory a uvidíme, když se s ní zase opět uvidíme. No a v druhém kole opět takhle dodatečně ještě zpětně zde máme spolupráci JYP Entertainment a P Nation, tedy JY Parka a Sae. Obě dvě jsou to takové docela velké ikony K-popu. Být JY Park na té scéně o něco delší dobu, tak podle mě Psy taky jako se být později stal takovou ikonou v tom K-popu a teď jak má ten svůj P Nation, tak to určitě podle mě ho plánuje v K-popu někam tak nějak dotáhnout jenom tím, že udělal Gangnam Style a tím to pro ně haslo. Tudíž je zajímavé, že zrovna tyhle ty dvě osoby se takhle spojily v jeden projekt, který se jmenuje Loud. Ono to vlastně u, u JYP na YouTube vyšlo před nějakou dobou, tak nějak, nějak říkající prostě lákadlo, teaser, nebo jestli to byl trailer, to nevím. A ty bylo oznamené, že to bude teda pořad, ve kterém vlastně se chtějí zaměřit na to, že udělají casting pro globální skupinu je to teda klučší skupina, ale je to globálně podstatné slovo. Podobně jako jsem třeba v speciálu o Blackpinku povídal, že mě přijde, že z nich vznikla ne čistě jako, že by přešli z K-popu do Ameriky a je z nich americká skupina, ale zároveň ne, že bych úplně říkal, jo, oni jsou prostě ta typická prostě stereotypní K-pop skupina, povídal jsem to, že v jako takovou globální skupinu, tak to vlastně mi taky hezký slovo, že oni to taky prezentují jako globální skupina, že se nezaměřují na Aziaty, po případě Korejce, ale že i ty castingy vážně dělají z celého světa a že oni to hodlají vyloženě prezentovat, že to bude jako globální skupina. A co víc, že k tomu nezaměří se na to, že by vlastně použili ty trainy, které už mají ve své agentuře, popřípadě spíše JVP, ale hledají všechny z celého světa, avšak nejenom právě takhle klasický tanec, rap, zpěv, ale že tam klidně se může přihlásit někdo, kdo se zabývá skládáním tvorbou hudby, hraní nástroje nebo cokoliv s muzikou, po případě nějakým uměleckým stvárněním, což mi přijde jako hodně zajímavé, že to budou takhle ze široka a že tam vyloženě chtějí takhle nabrat jako lidi, kteří se i zaobírají tou produkcí a tím s tím nejenom tím svým talentem, že by je právě užili, že jo, ty umí zpět repovat, tancovat, anebo tě to doučíme, ale že vyložně hledají i ty, kteří by to tvořili, takže je to určitě zajímavý. Jedinou podmínkou teda je, že museli jste být narozeni od ročníku 2000 a dále, a je to teda zaměřené, že to bude klučí skupina, takže jenom kluci se můžou přihlásit na tenhle ten casting. S tím, že tedy v druhé půlce roce 2021 bychom z té skupiny měli dočkat, což je podle mě relativně jako, jestli oni mají uzávěrku castingu do konce toho roku, tak v podstatě to bude v rámci několika měsíců. Je to, není to moc, není to zase relativně málo. Mohlo by to být možná trošku delší, zase na to stranu, kdyby to oznámili, hele, prostě ta skupina říká, někdy Bůh kdy, tak na to zapomenu, takže chápu, jako, že tam nějaký ten kratší limit musí mít. No a já jsem jako na to rozhodně zvědavý, co to bude, protože když se nám podíváme na P-Nation, tak P-Nation tím svým fungováním mně přijde, že to hodně tak nějak staví, anebo respektive se snaží z to postavit to, co bylo YG ve svých počátcích. A teď nemyslím počátcích, jak to znamená víceméně dnes, kdy v, už tam prostě byl nějaký Big Bang, s tak nějak spolu jako fungovali po případě Icon, Winner a tak. A to, co vlastně teďka máme tady Treasure a Blackpink hlavně. A vlastně to, co bylo ještě předtím, což tak nějak dalo vlastně vzniku toho, proč takhle Tvenivan a Big Bang, po případě i ten celý tam byl takhle dosazený, až tak nějak spolu fungovali po spolu, že právě úplně v tom jádru, když váží vznikalo, tak to bylo udělané tak, jak v podstatě se to jeví, že to v p funguje, že prostě ti umělci v té agentuře si prostě dělají featuringy na písničkách tak nějak na sebe zem odkazují, víc prostě jak má v na Jessie odkaz prostě na Sáje, následně pak Don Diddy Don je tam samotná Jessie a odkazuje právě opět na svoji Nununana a i dokonce na Hyunu takže podle mě je zajímavé se takhle zamyslet, že Sai se možná snaží si udělat starý, dobrý, prapůvodní YG, který by se logicky pak taky mohl tak nějak přetvořit v nějakou jako agenturu, která bude fungovat takhle jako v idol skupinách a tak, což právě byl asi ten nejzlatější období nebo prostě ten největší vrchol té slávy YG, když vlastně tam pak následně vznikaly už 21 a Big Bang, že to nefungovalo potom v vozovkách rodinným stádiu tak nějak mezi sebou o těch umělcích, ale že to šlo i na ten mainstream a stále si to zachovávalo tu tvář, že ty skupiny mezi sebou tak nějak interagovaly, což jak jsem právě řešil v druhém k takovém neoficiálním speciálu o YG, tak se to už hodně vytratilo a dneska to takřka vůbec není a nejspíše ani nebude. Takže rozhodně zajímavý, že Sai, který si buduje tady něco takového a ví, jak v tom chodí, protože tom i s Vajji dříve hodně interagoval a zároveň v podstatě je v Americe i ve světě známý, tak prostě to to, že Sai si tvoří nějakou takovou skupinu je určitě zajímavý krok. Co víc vlastně, když vezmeme teda YG, který teďka tak nějak napomezí, jak s ním spolupracovat a SM, který si jede tak nějak hodně svoje, tak vlastně třetí z těch tří velkých agentur je JYP, který je v tom vlastně více otevřený a bych řekl, že on tak nějak i možná nejlépe ví, jak právě fungovat stran to a i tohle z toho průmyslu, nebo se mi zdá, že tak, jak on prezentuje svoje slova, když povídal o JYP 2.0, tak to znělo mnohem srozumitelněji a tak nějak i vlastně dostavil to na tom, že už to dávno funguje a až teďka to oznamuje oproti třeba takovýmu Isumanovi, když prezentoval New Culture Technology, tedy NCT. Tudíž on je taky posadným bodem tady tohle z, toho, důle, z spolupráce, co víc být neúplně úspěšně tak se do Ameriky snažil dostat, takže jako už si nějakou zkušenost má a podle mě oba jsou tak nějak jakože nohama na zemi, díky té své kariéře a tak tomu, jak vlastně v tom doposud fungují. I v rámci možností být oba tak moc často, mají i nějaké to své solo, takže to není, že by fungovalo jenom v té produkci, ale i vyloženě na tom jevišti se objeví. Jediné, co si říkám, pod jakou teda agenturou pak ta skupina bude fungovat. Protože Ono takhle dělat na ty dvě agentury není úplně ideální cesta, když tady nebereme pořadové skupiny, které vlastně vznikly v pořadu s idolama z různých jako agentur, tak nás to pak dá jako dočasně ta skupina někomu takhle přiřadit nějaké té společnosti nebo nějakým distributorovi. To něco jiného, tam je právě to, že to, to dočasný to nás aby by prostě jako normálně nová skupina, tudíž tam by to chtělo, aby to bylo zaštěné něčím jednotným a pochybuji, že to takhle budou pak dávat někomu dalšímu, si s tím tak nějak funguje. A jak to mezi nimi dělali, jako podle mě to by byl hodně komplikovaný krok tady tohohle z toho, kdyby to pot, pak bylo třeba i úspěšný, což oni asi chtěli, aby to nějak tak fungovalo, že jo. Taky si říkám jako pod kým to pořádně bude, jestli to bude třeba něco, jak bylo One Day, kde bylo 2PM a 2AM, jedno bylo vlastně pod Big ten druhý pod JYP, ale právě v, oni v tom jednom velkém složení některá extra dlouho nefungovali, a v, pak v podstatě došlo k tomu, že jedno fungovalo víc, což bylo 2PM a byli mnohem slavnější ale tady podle mě snad to nebude jako jedna hromadná skupina, která by se na dvě půlky dělila, to by podle mě vůbec nefungovalo a vlastně i JVP ze své zkušenosti by mohl vědět, že jako to ten krok úplně nebude. Takže nevím, jestli udělají fakt nějakou extra výjimku, jak, že to má nějak promyšlený, jak budou fungovat souběžně pod dvěma agenturama. Jsem a rozhodně se na tu skupinu těším a říkám si, že škoda, že nespadám do té věkové skupiny, abych se mohl přihlásit, protože co víme, možná by to bylo stylový. No a následně zde máme už teda něco aktuálního a to je to, že moje srdcově oblíbená skupina Šupa Junior oslavila 15 let výročí. Vydali teda písničku do Melody a než se dostanou teda k The Melody nebo po případě, co k tomu dále oznámili, tak si říkám, jak je to zajímavé, se jako nad tím zamyslet, jakože já samozřejmě s nimi nejsem celých 15 let a dá se v podstatě říct, že byť jsem teda zažil oslavy jejich desátého výročí, tak to furt pro mě bylo jako takový počátky K-popu, nebo že to v podstatě bylo, že jsem tam nebyl třeba pět a více let v té době. A takže byť jako jsem to vnímal, že to je už těch deset let, tak to pro mě nebylo zas až tak, jak pro někoho, kdo fakt byl třeba od debitu. Byť jsem si třeba jako já na jako zpětně tu diskografií, diskografii, jsem si jako pouštěl třeba nějaký záznamy z koncertu a tak nějak se té diskografii zpětně vyznám, že to není, že bych vyloženil od toho bodu, když jsem prostě do K-popu přišel. A vlastně teď, když to tak vezmu, tak já jsem v K-popu nějakých plus minus, teďka je to sedm let, takže skoro půlka toho, co oni fungují. Když tomu přištu prostě to, že jsem si tak nějak v vozovkách zpětně zažil různým načítáním nebo pouštěním si těch klipů, vystoupení a všeho, ty roky, které vlastně byli předtím, než já jsem se do toho dostal. Tak si říkám, jak je ten okruh 15 let jako fakt v Cape takhle celkem dost. A jak to na mě působí jako jenom teďka, jak jsem to popsal tady touhle s tou formou. A říkám si, jaký to bude až fakt nějaká jiná skupina, kterou mám být ne takhle oblíbenou, právě jak mám Big Bang, 21 a Šupa Junior, tak jiné skupiny už vyloženě až takové nejsou. Ale když si vezmu třeba Blackpink, tak ty určitě mají potenciál k tomu, jako tady být, třeba i tu dekádu nejdéle. Což třeba takový kar, který mám tak jako oblíbený z těch novějších, tak tam podle mě to na 10 let nevidím. A NCT, tam je složitý nad tím brát, jako jak přesně ta moje oblíba k ním je, ale tam teda asi těch. 10 let jako bude, jako u jiných těch SM skupin, takže si říkám, jaký to bude prostě, až se pak za nějakou, to bude 5 let ohlédnu u NCT třeba i u těch Blackpink a řeknu si, jo, tak už jsem tady s nima fakt od první dne 10 let a sledoval jsem to všechno postupně, jak všechno vycházelo a abych měl ve všem přehled, tak jsem v tom tak se trvával. Takže to určitě musí být pro někoho takového zajímavý a sám jsem zvědavý, jestli já se toho dožiju, že takhle v popozat, za tak dobu ještě budu a že se nad tím takhle zpětně pohlídnu a jak to budu celý vnímat. Ale teď teda zpětně k tomu z tomu dokonce již 15 výročí, o kterém si vůbec nevěř představit, že bych na tou skupinou třeba ty Blackpink a NCT fakt trávil 15 let. Takže tohle je fakt hustý, že to i takhle jako slaví, když u jiných skupin prostě i to desetiletí výročí se třeba neslavilo tolik. Tak samozřejmě ten single The Melody vyšel na jejich výročí už teďka v listopadu ale celkově album korejské plnohodnotné do Renaissance vyjde až v prosinci a vypadá to jako opět zajímavě, jako co to bude, ale k tomu se dostanu asi až když to vyjde celý jako určitě to je opět nějaký nový koncept, který ještě Super Junior neprobádalo a tohle z toho na Super Junior se mi strašně líbí, jak oni v průběhu těch let hodně tak nějak probádají, vždycky na nějaký úsek nějakých let nějaký koncept a nějaký žánr, že to není, že bys to takřka furt a furt to nějaký jiný a pak se na to zapomnělo. No a písnička de Melody je takový hodně prostě retrospektivní, nostalgický, tam jako asi není moc to vytýkat, i ten klip je takový vyloženě dělaný pro fanoušky hlavně, tam nemá smysl rozebírat, jako kdo měl takovou vokálovou část, jestli tam byly prostě dobrý repy nebo nebyly choreografii, to myslím, že ani to tak nebude, protože to je takový, ne je balada, ale je to pomalý, takový poklidný a pěkný. Takže jako vyložně ty písnice jako takové asi se vyjádřit úplně nemůžu. Já jsem se spíš takhle chtěl v rámci těch Šupa Junior tak nad tím pohlednou, nad tím vším, hlavně nad tím věkem a víc třeba v té hudbě v rámci toho nadcházejícího alba si to pak rozeberu nebo rozebereme v prosinci. Následně po Šupa Junior nám vyšli Treasure, respektive jejich třetí single, který byl při jejich debitu oznamen, že, budem, že budou mít tři singly a ten si nese opět název The First Step a tentokrát Chapter 3. A tady je nutno poznamenat, že vážně dodrželi to, jak oni to vlastně přirovnávalo YG k tomu, že ten jejich debit v rámci těch, těch, těch singlů, nebo debit samozřejmě se bere ten první single a úplně přesně její písnička Boy, ale v rámci toho, z toho jejich vlastně přijítí na scénu, že to nebude, že prostě se vrátili pak až po nějaké další době, ale že bylo předem oznámeno, kdy se budou brzy vracet. A přednávali vlastně tady tuhle tu trilogii singlu Big Bang, takže to takhle taky ve svém debitu měli. A je i hezký, ikonický, že by to bylo, jako že si člověk řekl, Tři singly a vlastně jeden vyšel v srpnu, další v září. Tak to nějak mohlo podbízet k tomu, že ten třetí vyjde v říjnu. Avšak on vyšel až v listopadu. No a je pěkný, že vlastně i Big Bang to takhle měli, že vlastně jeden začali v srpnu, další byl v září a pak říjenic a pak skok až na listopad. No a následně právě, byť to teda oni nemluvili o plnohodnotném albu, tak oni to i Big Bang takhle měli, že pak v prosinci toho samého roku vydali plnohodnotné album Což následně, těsně předtím, než se uvedlo, kdy vyjde Chapter 3, tak kteréže bylo řečeno, že v prosinci vyjde také plnohodnotné album. Následně nějakých, já nevím, ono to bylo docela hned krátce poté, bylo oznámeno, že tedy v prosinci to nebude, že v rámci propagace tady z toho třetího singlu a pak strašně možných nějakých show, udělování cen a podobných věcí, v prosinci se radši budou věnovat tomu a nechají teda až na leden v roce 2021, to plnohodnotné album, což je jako hezký, že to nechtějí nějak moc tak urychlovat a prostě dopad na to, ať to prostě je rychlé. Zase na druhou stranu, když se na to takhle podíváme, že si to fakt drží ten, nechci říct koncept, ale tu chronologii, tak jak to mělo Big Bang, tak ono to jejich první album v podstatě bylo hodně poskladaný z písniček z těch tří singlů. Nebyly tam právě všechny písničky z těch singlů, ale byla jich tam jako jistá část. Zase na druhou stranu, i ty singly měly v podstatě asi tak, jak jsou dneska mini alba, protože to bylo tenkrát, to bylo před těmi 14 a něco lety, takže tam to rozdělení bylo ještě něco jiný, než je to dnes. Bych každá ta skupina nebo Idol, Interpret, jak si to chcete nazvat, to má pole sebe to číslo těch písní na té dané diskografii. Ale i tak si říkám, že bych se vůbec nedivil, kdyby vzali tyhle z ty vlastně tři singly z těch všech šest písniček, a hodili to bez instrumentálních verzí do toho plnohodnotného Alba, takže na druhou stranu jako bych to úplně nevnímal tolik, že nad tím budou až zase tak strašně makat, aby to bylo strašně super, jako je možné, že to fakt posunuli i nejenom skrz že by bylo hodně moc vystoupení, ale třeba fakt jenom z prostého důvodu, že chtějí tady tenhle ten hype okolo Treasure, tak nějak víc protáhnout, aby to nebylo, že v podstatě v prosinci to zasekne a pak od nového roku další dobu nic nebude, že to schválně takhle chtějí přetáhnout, že vlastně i po tom novém roce, když by si řekl nový rok, a tak jako už jsme se tady všechno odbili těma právě vystoupeníma, dá se říct možná mamou, byť teda na mamě se už z YG nevystupuje, ale je to taky takový milník, nebo jistou dobu dlouho byl, kdy byly právě ty největší a super vystoupení, koncem tohohle toho roku, po případě pak MMA, Melon Music Awards přesněji. Takže si říkám, jako úplně bych o to nečekal něco velkého, ale k tomu se ještě dostanu, až si budu rozbírat právě přímo písničku z tohohle z toho třetího singlu. A to bude hned po písničce Orange, kterou chci jen tak jakože vypíchnout, jelikož to není úplně písnička do které bych se tolik zaposlouchala, která by mi tolik sedla byla pro mě. Ale co je určitě zajímavý, jak třeba u Kantumi a BLT, tak tady mi nepřipadá, že by ta písnička byla na potřetí relativně podobná. Ty dvě předchozí písničky přišly takový, nechci říct okopirovaný, ale si jsem tam tu podobnou strukturu, ten podobný úmysl a ano, být tahle ta písnička je zase ta druhá na tom single albu, která je prostě spíše ta jinak ta možná je balická, tak bych řekl, že je o hodně než ty dvě předchozí. No a tím, že je to jiný, bych právě navázal na písničku korejský M, um, anglicky. Hmm. Hmm. A potom nás s tom kratším ASMR koutku bych přišel k tomu, že právě když jsem to hned četl, tak jsem přemýšlel, jak se to bude pořádně jako vyslovat, když se o tom bude jako mluvit, jestli to prostě se bude mluvit a jenom se dělá mm", A celkově to na mě evokovalo, jestli to nebude něco s autama, motorkama, že to má prostě takový ten zvuk, to cítil se toho mm", toho motoru. A právě když přicházím k tomu, co jsem před chvíličkou naťukl, a to je to právě, že mě tahle ta písnička strašně překvapila. A to ve smyslu, že zboj, jsem jako byl spokojený, že to je dobře udělaný debit. Jsem říkal, jako fajn, tohle to je fakt takový jako v normě, i to má prostě světlejší momenty, něco takový jako že v pohodě, ale že to prostě není takový ten debit, který člověka semele a je z toho úplně pav. Už jsem tady už říkal, když debitovali v jiném a právě podstatný to, jak často opakují, jak se ta skupina navrátí a s I love you, byť to prostě na první dobrou, tak nějak čistě jenom z nějaké náhodovky týzru, protože na ty zde nebo nějakých promofotek, jsem si říkal, tyjo, oni asi půjdou prostě úplně jiným směrem, a je to, že by prostě se vrátili a překonají to boj, ale že to bude hodně jiný a asi by mě to mohlo i celkově kazit dojem té skupiny, že vlastně hned se vrátí něčím takovým. No ale I Love You je písnička, která to totálně překonala a než by bylo boj nějak jako slabší nebo horší a tím jak to tak perfektně dělaný jako ten základ debit a to, to je ten prvotní návrat, který to prostě fakt vyšvihne, tak jsem říkal, co bude dál, ono je oznámeno, že budou tři. A to je pak otázka. Já jsem si na jednu říkal, hele, já furt cítím, že být je to prostě struhující písnička taková docela i do hypeu tak to furt nemá úplně takový to, že by to člověka fakt chytlo, zmáčklo a stáhlo prostě úplně a toho to semlelo. A říkal jsem si, a to není, že by ta písnička měla nějakou chybu, ale podobně jako toho boj, to zámě nedělali tak, aby to prostě bylo fenomenální a úplně strašná jeba. Tak jsem si říkal i u toho I Love You jsem cítil, že furt si tam hlídají nějakou tu rezervu a nechávají tam nějaký to místo, aby mohli přijít fakt úplně s tím něčím, co to završí. A to jsem se právě obával, aby skrz to neměl od mm -hmm. velký hype a aby prostě pak nebyl smutný, když by to bylo hodně jiný, že prostě do třetí se šlo dobré, aby se to nemuselo povíst. Aby to nedostalo mým očekáváním, že by to fakt vyloženě mě semlalo, že by to bylo to završení té trilogie, to třetí, kdyby vyloženě využili tu rezervu, kterou tam měli schovanou a udělali tu finální pecku toho jejich the First Step, tak jsem nad nejdu spokojený právě skrz to, že to je jiný, ale není to jiný tak, jak bych se obával, ale je to jiný, takže mi to stále potěšilo. Možná mě to potěšilo ještě víc, protože je to písnička, kterou fakt jako si mě získali a je to moje, jak bych řekl, nejoblíbenější z z těch všech tří, protože ty druhé albumovky, které nemají klip, neberu, protože ty si nějak moc nepouštím. A ta písnička je fakt hodně atypická. Není atypická tak, jak bych řekl, že to je prostě slatání a všeho možného, ale je jiná a je to hodně takový alternativní a možná i riskantní krok. Neřekl bych, že jsou úplně ojedinělé tady tímhle s tím, hodně tohle z toho v podstatě tyhle z tvrdší EDM žánry do svých písniček dávají podle mě poslední dobou Stray Kids. Po ještě před něm, když se podíváme, tak vlastně Tiara se svým Sugar Free měli tady tohle takový hodně nečekaný na K-pop. Zároveň můžeme tedy brát jako celou NCT diskografii, ale tam právě je podstatný to říct, že je udělaný tak nějak hezky precizně a dobře, že oproti třeba těm NCT, tak tam je takový, že budeme experimentovat, budeme riskovat, a na si to budu prostě aspoň u těch poslední diskografie se mi to zdá hlavně u NCT Illichill, že tak nějak snaží se překombinovat zprava zleva a jenom aby to bylo zajímavý a tady je to zajímavé jenom tím, jak je to dobře udělaný a nejde jim o to prostě, aby to člověka šokovalo, jak to bude prostě divný a prostě strašně experimentální a pak to v konečném setku nebude až zas tak dobrý, ještě když to bude po několikát jedno a to samý. A podobně jako u Boy, tam byl takový menší náznak toho, že to má jistý takový jiný prvek, byť si to furt drželo ten svůj YG nádech. I Love You bylo podle mě o něco víc, tak tady to právě se nestupňuje, ale to úplně jinak a vůbec nějak to prostě popsat, že to je takový, jo, furt to má třeba takový svůj YG konec, ale má ho to prostě strašně jiný a dokonce ho má ještě jiný než prostě trže do posavadní nebo jako ty dvě písničky. Že jako kdyby hned už na vlastně druhý návrat, popřípadě vlastně nějaký třetí takový přírůstek do diskografie, si chtěli měnit svůj koncept, což podle mě nutně neříkám, že od toho hmm, teďka pojedou tady styl hmm, ale že to hodně tak jako podle mě ho rozbilo očekávání těm, kteří by třeba čekali cokoliv jiného, než jsem třeba i čekal já, nebo jaký jsem měl prostě od toho nějaký očekávání a takové nějaký svoje predikce. Takže jako jo, je to hodně riskantní krok a hodně dobře udělaný krok a líbí se mi to. A upřímně, já třeba teďka vůbec nemám potřebu, aby měli třeba nějakou fakt fenomenální písničku, nějaký fakt nechci úplně nutně hype song, ale něco takového toho fakt úplně over the top, protože já jsem fakt tady s tím vlastně spokojený a ať se pak v tom plnohodnotným albu nebo i po tom plnohodnotným albu vydají kamkoliv, tak prostě já jsem spokojený s tím, že jsem si tady tuhle jejich debitové období užil, že mě to drželo prostě v nějakým zájmu a že mě to potěšilo a ne tak, že by dočkali mýmu očekávání a mýmu přání, ale že právě mě překvapit a překvapit, takže se mi to líbí. Tudíž klidně ano, je možné, že ta píseň toho plnohodnotného alba bude mít tu strhující finální píseň, která to završí, ale když nebude, tak já si prostě řeknu, jo, v pohoda, tohle je to něco jiného. Když to bude hodně sračka, jo, bude napováženo, jak budu brát Treasure, zase na druhou stranu některé mi to nebude kazit tyhle si tři písničky, ale prostě já jsem strašně spokojený. A jak jsem tady právě říkal, při jejich debitu, tak je strašně zajímavý, jak ta skupina je vlastně strašně normální K-pop skupina, kterou byste našli kdekoliv jinde a nejsou ano ničím tak nějak zajímavý, ale to, že právě tohle se to dělá YG a ve YG, který jsou takový právě pro někoho možná i kontroverzní a oproti jiným skupinám mají takový ten svůj styl, který je jiný, tak je právě zajímavý, že tohle se to ve YG vzniká a zároveň to furt má místy takovou, jak když novou uváží tvář a strašně mě to baví sledovat. A teďka mi došlo, že jsem tak hezky zakončil tu etapu okolo Treasure prostě takovou uzavídající větou a dal jsem tak hezky ten hlas dolů až jsem to celý prostě tak nějak ukončil hezkou tečkou a chtěl jsem přejít na KDA a pak mi došlo že jsem v podstatě nic neřekl té písničce. Mm -hmm. Takže k písničce. Mm -hmm. Musím říct, že se mi strašně líbí ty části právě toho prostě asi střílení nebo jak to nazvat jak je to i tou choreografii propojený, to je fakt geniální. A jako těch částí tam vízdy prostě je to takový a mají tam takový ten podobně, jak jsem právě zmínil u Stray ten třepavej prostě efekt u Kids v side effects. Ale abych teda vypíchl asi tu část, která se mi líbí nejvíce, tak je to, když jeden z těch členů kopne a jak kopne do toho tak vlastně všichni se začnou rozlítávat prostě tak nějak od, od sebe a v takové vrtuly celkově tady je nějaký rozpracování to nějaké symetrie tím, že jsou v podstatě, jak když to bylo by řekl, zrcadlově k sobě, napříč se tím klipem, že v podstatě je tam strašně moc částí, kdy jsou dva členi, kteří jdou od sebe tak kamera jede dál, ale jsou tam zase další dva členi a furt takhle to vlastně proježdí tím, že je tam ten koncept toho, nechci říct protipoulu, ale jak když těch dvou věží, které tak nějak stojí naproti sobě, jako, ne, že by tam stáli a nic nedělali, ale že tam prostě takový ty dva body, na kterých se člověk při pozorování toho klipu zaměří a na, oni se od sebe oddělí, ale ne, člověk nesleduje ani jednoho, ani druhého, a sleduje právě další dva, kteří jsou za nimi a dělá takový, když hypotický domino efekt. Celkově by mě tam nikdo vyloženě nezaujal asi nějak jako, nějakou repovou nebo vokální částí, tak mi to přijde, že to je hodně dobře vyvážený, ano, není to úplně perfektně, jsou tam kteří tam toho mají méně, a jelikož úplně jsem do ní nezabředl, že bych se naučil jejich jména a rozeznal, kdo má pořád nějaký talent a kdo tam je hypoticky takový, jak já rád říkám, navíc nebo že by tam nemusel být, tak úplně do toho nechci rypat, ale nepřišlo mi tam takhle, že by v podstatě to bylo, že by tam někdo měl takovou nějakou nějakou část, což byť tam teda asi, když jsem se dělal toho rozdělení je, tak možná je to tím, že pořádně teda neznám, ale minimálně to na mě tak působilo, že se ta písnička drží tak nějak v tom standardu, že každý tam v podstatě extra nějak nevybočuje, což ano, může člověk říct, jako k čemu to pak, když tam nikdo není nějak výrazný, zase na stanu stranu, furt lepší, než by tam byl prostě jeden člen, který zastínuje úplně všechny ostatní. Jediné, co bych k tomu klipu, že možná je škoda, že to je takový, nechci říct nízkorozpočtový, ale že jde vidět, že Boy měl více lokací, I Love You měl více lokací a bylo takový jako. Jo, tady máme taky hezký přechody, které jsou krásně plynuly, ale všechny ty lokace působí, jak když ve stejných kulisách, je on tak nějak trošku přebarvený, jako kdyby to bylo v jiné části místnosti a není to až až tak prostě mm, příjemný na pohled, jak když se člověk dívá na I Love you, kde to prostě přechází z bodu A do bodu B, pak tam prostě nějaký mezibod, najednou je tam prostě třetí prostředí a celkově je to takový více otevřený, to je přijde takový hodně fixovaný a uzavřený. Na druhou stranu třeba zajímavý, že tenhle ten prostor, ve kterém je to hodně tak nějak celý stylizovaný, by se dá říct, že připomíná prostě takový počátky Tveniva, nebo pár let prostě, nebo ne pár, ano, už to bude vlastně jak dekáda skoro, tak prostě dobrou desítku let zpátky, let ve YG. Taky zajímavá prostě pro na zamišlení, jak jsem říkal k těm treasure, že jsou jako kdyby úplně typická skupina z jakékoliv jiné agentury, ale právě jsou ve YG, což je na tomto zajímavého, ale zároveň tam prostě mají prvky v YG, který jsou tam tak, že by se neprezentovali, hele, my máme na obličeji to vajíčko, a když se nad tím člověk zamyslí, tak zjistí, aha, oni nejsou vyloženě skupina, která by byla v jakoliv jinde, protože oni tam mají takový, když vodoznak v sobě vtištěný, že jsou teda vajíčko, což je prostě na na, strašně zajímavé takhle pozorovat, jak ta skupina je taková, nechci říct, jak když chamelo, až to je v podstatě takový strašně atypicky na YG a jen když se na to vždycky dívám, tak si říkám, jak je to strašně zvláštní si to takhle všechno uvědomit. No ale jako ano, ten klip je asi jediný takový minus, co bych tomu dal, že to na mě působí, když takový performance video od nějaké jiné skupiny, která prostě i v tom performance videu má třeba dvě klidně lokace a není to vyloženě dělaný prostě na jednom místě, což tady tak je v podstatě taky dělaný, že to tam, jestli dobře počítal, nějak ne vyloženě jenom dvě, tři, možná i tam prostřih na něco jiného, která ale strašně podobná té předchozí, nevím. Zase tak jsem to nebádal, ale ten klip je jediný takový, co je asi slabý na tady tohle s tom oproti těm jiným písničkám, těm dvěm. No a teď se konečně dostávám k tomu, co jsem právě se chtěl dostat před chvilkou, ale pak jsem se zpátky vrátil k treasure, A to je teda KDA, nebo jak já rád říkám, KDA, A to je zkrátka pro Kills, Deaths Assist. a tahle ta skupina je virtuální dívčí skupina od společnosti Riot Games a Riot Games, ti, kteří třeba hrají hry nebo hrají přímo tuhle mm. kterou chci zmínit, což je League of Legends, tedy tak LOLKO, se právě rozhodlo, že chce udělat jakýž takovou promo nebo v podstatě videoklip z té hry, když to tak jako hloupě řeknu, protože on to není výrožně z té hry, ale vlastně k té hře a celkově, že se tak nějak chtějí jako vydat, ne že by prostě se vyklašlali na lolko a na nějakou prostě tady herní franšízu, ale že chtějí zabřednout i do toho jako hudebního odvětví jistým způsobem, ale samozřejmě ne, že si tam prostě udělají zpěváky a že prostě z nich bude agentura nebo něco takového nebo nahrávací studio, ale že chtějí udělat právě takovou hezky tematicky k těm hrám a k tomu prostředí virtuální skupinu, že to je Nechci říct něco jako vokaloidy v japonskou a a tak, ale chápal bych, že by to lidi k tomu přirovnali. A podstatně co na tom je a proč se to vlastně řeší tady v K-Pokecu, je to, že oni se chtěli vlastně inspirací k těm charakterům, a to je vizáže tomu prezentování té skupiny, inspirovat vlastně K-Pop skupinami. A co víc, třeba právě jednou z jejich inspirací bylo 4Minute. Což je hezky tematicky, proč jsou tam vlastně dvě členky v téhle skupině ze stejné agentury, jako bylo Forminy, což je Cube Entertainment. No a tohle to vzniklo vlastně v roce 2018, s tím, že tam jsou vlastně v téhle skupině čtyři charaktery. Já Lolko teda sice nehraju, ale jen tak, abych je teda aspoň nějak představil, tam je taky tam Ari, Akali, Evelyn, Kaisa. A tyhle vlastně čtyři postavy v podstatě tam mají ano, na animovanou prostě nějakou svou vizáž, nějaký svůj styl tak prostě v tom virtuálním světě, v tom videoklipu té podobě vypadají, ale chtějí tam právě použít nějaký ty hlasy a v rámci toho, jak říkali, že se inspirují právě tím K-popem nebo těma k na skupinama po té stránce, sice jenom vizáži jako Nemůžete brát, že prostě by ty charaktery reálně byly v nějakém trenažeru a tak to by bylo až hodně meta tak vzali právě Mion a Sojon Idol, Idle, což jak jsem právě zmínil, ano, Idol je taky v Cube Entertainment, stejně jako Forminit, který byli jednou z jejich inspirací, takže to je takový hezky zacíklení se. No a tyhle ty dvě členky jsou tam v podstatě asi jako jediný, který jsou tam nějak fixně, respektive já jsem tak nějak myslel, že to celkově má takový nějaký fixní složení, protože kromě Mion a Sojon tam následně byla Madison Beer a Jaira Burns, které mě upřímně tak nic moc neříkají ale nejsou to teda jako z k případě jako aziatky a ty propučili právě hlasy Evelyn a Kaise a vznikla písnička Popstar z 2018 a jsem to nějak bral jako jednorázový projekt, ono to v podstatě vyšlo tak jednou, nějaký vystoupení třeba s tím byly, ale pak se dlouho nic nedělo, a já jsem se upřímně o to zase tolik nezajímal, já jsem si to jako pustil, řekl jsem si fajn, ale nebylo to, že bych si to prostě furiel a bylo, bylo to prostě na jedno prostě můj nějaký hit takový, který si do kolečka pouští ve smíšce a tak. No a teďka v roce 2020 se začali tak nějak vracet s dvěma singly a následně i vlastně s celým prvním EP, ne teda mini album, jak se říká v Koreji, ale EP za All Out. No a tady vzniká to zajímavý, že ano, právě Mion a Sojon jsou tak nějak fixně daný na ty dvě charakterové postavy. Avšak ty další dvě postavy už docházelo k nějakým jako záměnám, že právě tam došlo k náhradě osobou Bea Mila a druhou solo zpěvačkou, která si říká Wolf Tyla a to na písničku vlastně na ten druhý single a to je The Baddest. A už to bylo takové, jsem si říkal, aha, tak jako proč nějaké záměně a proč je záměně jako celé. Ale to není všechno, ono v podstatě pak ještě na další písničku Villain se vrátila Madison Beer pro hlas Evelyn, ale zároveň i nová postava a ne tentokrát Jaira Burns, ale Kim Petras, která ale nešla na hlas právě Kaise, že by nahradila tu Jairu Burns, která propučila Kaise hlas na začátku, ale obě dvě právě propučili hlas té dané Evelyn, což jsem si říkal, aha, tak ono se tady asi zjevně nehraje ani na to, že v podstatě by jedna osoba vždycky měla hlas toho jednoho charakteru, ale že to v podstatě může být, že se to tak nějak jako spojí dva hlasy, nebo že se prostředí dva hlasy pod jedním charakterem, což je zajímavý, hodně podle mě pro člověka, který třeba není na těch modernější věci, anebo prostě to třeba nemá rád, nevoní mu to. Asi divný, že v podstatě, když to vezmeme blbě, je to virtuální idol v vozovkách, který ale zpívá hlasem dvou lidí. Takže to chápu, mě to přímě zase tak nevadí, protože jako ono to o tom je, ono to takově nebylo ani tak nějak prezentovaný, že... Tohle je, když nějaká nová skupina, prostě, která bude fungovat plně v K-popu nebo plně na západě a kam i tak nějak pořádně radím se dostanou úplně na závěr, ale bylo to jako ta virtuální skupina, jen jsem teda byl překvapený tím mění těch členů a co vidět, že vlastně ty členky z Idle se zanechávají, jestli si je to skoro to, že tam chtějí dodržet právě nějaký ten silnější odkaz na ten K-pop, je to možný, což když už jsme u toho, tak Wolf Tyla, ta jiná nahrazující solistka, tak ta je, je američanka, tak je na půl korejka, což je taky takový jakože hezký pomrknutí, byť teda jako samozřejmě do k-popu jako některá nedělá nic takového. Pak následně, když vyšlo teda celý All Out, tak už na těch jiných písničkách, které jsou vlastně na tom, tom EP, tak jsou tam i mnohem víc lidí, kteří propůjčilo nějak ten hlas, nebo se tam prostě nějak objevili, mimo jiné i členky TWICE. A jediným, co tam teda tak zůstává, je jako že ono jistou podobou to tak nějak má, že tam je vždycky nějaké to uskupení těch hlavnějších lidí, kteří tam nějak propůjčí ten svůj hlas, hlavně teda dvě členky Idol, ale pak se zjevně může takhle objevit v podstatě v vozovkách, samozřejmě kdokoliv jiný, že tam prostě jenom nějakou část nebo na cokoliv. Jako možná to asi už pak v tom větším měřítku může kazit koncept nějak, kdyby to mělo mít podobně jako to Popstars, živý vystoupení to už je pak napováženou, jak to hodně chtějí právě takhle nějak šířit do světa jako fyzického a té reality a neponechávat to jenom v tom virtuálním. No a celkově, abych asi nějak tak vyjádřil k jejich hudbě. Já jsem si to The Baddest prvně ani se nepustil hned, já jsem si to pustil až v rámci toho, když šlo celý to EP, to All Out. A vím, že třeba tu druhou písničku More jsem si pustil možná i víckrát v konečném důsledku ale podobně jako Popstars, mě je to přijde takový, že tam není něco, co by mě vyloženě tak nějak jako hudebně zaujalo a tak nějak ve mně rezonovalo. Vlastně i ty jiné písničky jsou takový, že já mám strašně problém rozlišit a přitom mi jistým způsobem hodně takový, nejspíš repetitivní, ale svým způsobem, že by se napodoboval nebo že jsou si prostě jednoduše podobný. No a to je tak nějak asi jeden z mých těch problémů. A druhý problém je ten, že když se na to dívám, tak mi to nevadí. Já jako animaci mám rád, je to super, ale tím, že oni se tam snaží i o tu choreografii, která je právě takhle v tom K-popu běžná, tak to úplně není tak jako geniální, tak jak by to mohlo být. Ještě když si vezmu, že v K-popu tam jsou ty choreografie fakt jakože vymazlený do nejmenších jako detailů, kolikrát, tak tady prostě v ta té animované podobě ten tanec není až tak plňuje, až tak skvěle, je to takový místy, že si člověk řekne Mhm, a úplně ho to vytrhne z toho, by ten klip by dělali takový hodně, ale fakt, že to je realita, když nějaká fakt hodně sci-fi z budoucna, tak právě ta choreografová pasáž a ty jejich tance, tak to vždycky ze mě vytrhnou a úplně si uvědomím aha, ono to v podstatě, v podstatě jenom umělý. což jako na to, jak to mají hodně propracovaný, tak je podle mě asi škoda. Abych teda došel aspoň k tomu, co jako se musí docenit, tak jsou ty klipy, protože ano, v animaci máte oproti práci s normální kamerou neomezené možnosti, a nejenom stran toho, že nepotřebujete to prostředí, fyzicky prostě tolik lidí, jako v rámci toho, že tam nepotřebujete mít fyzicky ty lidi, který natáčíte a podobně, a že v podstatě všechno to probíhá v rámci těch animátorů, kteří samozřejmě jim to taky dá práci a jich tam víc, ale jak to říct, s tím natáčením musíte ještě tak nějak jako k tomu, ty prvky toho, jako že když natáčíte třeba něco venku, tak tam máte prostě to venkovní prostředí, přírodní podmínky a tak, tohle je takový, když to hloupě řeknu. Můžeš to dělat prostě fakt po domácku, nebo jako chápete, s tou technikou, že to není, že nejste tak vázaní na tolik jiných elementů. A co víc, animace má neomezený prostor tvořivosti a můžete tam fakt udělat to, co byste v normálním jako životě s kamenou udělat nemohli prostě tu kameru nemůžete dot, uh, v reálném životě nadspat úplně kamkoliv, pod jakýkoliv úhel byste chtěli, být jsou prostě ano, vše možné vymoženosti a způsoby, tak to není doslova neomezený jako v animaci, kde si prostě můžete vyhrát tvořivostí, dle vaší fantazie. Takže jako ano, ty klipy jsou fakt úplně někde jinde a těžko se to s čímkoliv srovnává, ani se to na třeba prostě s klipama, které jsou udělané jako animovaný nějaký příběh nebo něco takového, když si třeba vzpomenu na Tveny I Hate You, tohle to je fakt jako úplně na nové úrovni, která je těžko dosažitelná čímkoliv jiným. Ale to není všechno. Další věc, co na tom strašně docenuju, že ono to není udělané tak, že by se řekli, no tak teďka tady prostě jako něco naanimujeme a tohle se uděláme takhle a prostě to bude, jak když si animujeme prostě, já nevím, nějakou pohádku nebo něco takového, ale že to je dělaný, jak to říct, když se něco natočí ten klip jako fyzicky v reálném životě, tak jsou natočeny ty scény a pak v postprodukci se to právě edituje, dělají se ty přechody, dělají se ty efekty a tohle. A tady je to v podstatě naopak, že oni si dopředu rozmyslí, jaký tam chtějí právě udělat ten edit, jak to chtějí prostě v té, jak kdyby to byla pak prostě postprodukce udělat a vlastně na tu šablonu nebo tu strukturu, tu páteř, kterou mají vymyšlenou, vlastně dělají pak tu animaci a ono to strašně působí, jak kdyby fakt to měl být reálný živý videoklip, akorát je to prostě animovaný. I to, tam prostě si vyloženě hrají, že je to animovaný, jak kdyby to v podstatě bylo točený fakt kamerou nějaký ty scény a jsou tam i takový fakt drobný detaily, že oni už to samozřejmě animu, animují, tak ono je všechno na 100% tak, jak by oni chtěli. Jako. A 100% jako nebudu neberu nějaký třeba zadrhli, že třeba je fajn něco takového, že potřebuji se zeptat někoho, kdo jako umí tu animaci líp, ale beru to v rámci možnosti, že tam třeba nestane nějaká chyba, která se stane při natáčení a vlastně si kolik pak všechno třeba až fanoušci, že to pak ve finální verzi a už nemůžete nic dělat. Tak tady prostě tady třeba právě v tom klipu Mor. Prvek, že jedna z těch holčin, já nevím přesně, která má který jmenu, ale tam vyloženě tak jako zasměre vidět, že to by bylo přesně něco, co by se právě jako vystřihovalo z živého klipu, že to v podstatě pokazila scénu, ale tady to tak nějak za mě nechají a působí to o to víc ještě realističtěji a jako fakt na ty klipy se krásně kouká jen hudebně, já hold jsem za tu dobu od toho 2018 i teď, když jsem si tu album pouštěl, respektive EP dvakrát tak jsem někdy řekl, hej jo pustím si Kejdu, jak já řád říkám znova a je to takový, že si to pustím jednou, vlastně pro tenhle ten podcast jsem si to pustil teda dvakrát, ale no hudebně z nějakého důvodu to není pro mě, a byť třeba já tak nějak zjišťuju, že se o K-pop zajímám poslední dobou, možná i roky, skrz videoprodukci, než skrz tu hudební produkci. Být jako, tam se taky dá něco docenit, ale hlavní print tam hraje, podle měho mě ten videoklip. Tak nevím, jestli to bude takhle podobně s KDA, KDO, že díky těm videoklipům bych si oblíbil i tu jejich hudbu. No a teď té finální myšlence. Je to K-pop, nebo to není K-pop? o tom, co je K-pop a jak bychom k tomu měli přistupovat stran tomu, jak já jsem tady říkal, jestli to v podstatě, že se skupina vydá už na americkou tvorbu, nebo že v podstatě z různých koutů světa jsou idolové, předtím ještě normální lidi a stanou se idoly v K-popu, jestli to pak teda jako vadí tomu, že v podstatě to není úplně čiště, takový, jak to říct, korejský, tak k tomu bychom se mohli věnovat tak nějak jakože celkově v jednom velkém dílu. A tady je ten zadrhel to, že já bych klidně řekl, že to K-pop je. strana toho, že oni, jak sami řekli, se tím hodně inspirují a vizuálně to do toho ladí. Vůbec mi nevadí, že všechny ty členky nejsou nutně aziatky, že to prostě je úplně z jakékoliv koutu světa. To bych vůbec neřešil. Ten jazyk taky neřeším. Spíše to, že K-pop je právě dělaný o tom, že je tam ten trénink, je tam ten koncept toho, že jste v tom trenážeru že se do té skupiny nějak musíte dostat, že to prostě není, že by to vyloženě tím prošel úplně každý na pohodu, až na výjimky, že to pak má prostě to břemeno toho, že ta agentura s vámi tak nějak jako pracuje a kolik je napovaženo, je to hodně po nějaké lidské stránce správně a celý nás ten koncept i pořadu toho, jak je ta diskografie prostě zamýšlená, že to musí být takový jako hodně pravidelně dávkovaný a plno, plno další věcí Což je tady tohle to, že ono tím, jak je to v podstatě virtuální, tak ono to nebylo, že by si Riot Games prostě tady vzalo nějaký holčiny a trénovali je ke zpěvu a pak z nich udělali virtuální skupinu. U těch členek z Idol je fakt, že dá se říct, že v podstatě byli v jiné části K-popu, tedy respektive v agentuře a pak se teda do toho z toho přišli. Zase na druhou stranu jsou tam právě ty faktory toho, že jsou tam zpěváci, kteří jsou fakt z té západní produkce a to by to úplně kazilo, jakože skrz to toho nemůžu úplně nazvat 100% že to K-pop je. Zase úplně bych neřekl, že to v podstatě to nějak jako kazí, nebo že to je nějaký divný a že by to mělo být nějakou třeba svou speciální kategorii, která tak nějak může někdo k ní přistupovat, že to przní od každého něco, případně na druhou stranu to někdo může zbožňovat, že to je od každého něco. Já bych to spíš tak nějak zařadil, než do své kategorie, tak do kategorie spolu právě dá se říct Super M, jak jsem zmiňoval, i v rámci možnosti tvorbu NCT v nějakých případech, po případě, když máme tvorbu Blackpink, jak já právě říkám, že tím, jak se K-pop rozšiřuje prostě do jiných sfér a tak nějak do světa a přibývají tam prvky, na který prostě člověk dřív nebyl zvyklý a proto na to hodně lidí může nadávat, že to už není ono, to už není K-pop, přičinou to furt K-pop jakože je, ale to bych se tady rozpověděl na strašně dlouhou dobu, tak bych řekl, že tohle to může být taková, když podoba toho, neříkám, že to je teda právě stejné jako Blackpink a ty skupiny jsem vymenoval, ale zase jiným způsobem to právě tak nějak se posouvá v tom K-popu někam dál a i by se dalo hezky říct, že v podstatě je to díky tomu složení té skupiny taková globální opět skupina. Vlastně mi dal takový hezký příklad, že tvorba tady z té virtuální skupiny je podobně jako jsem třeba zmiňoval u Blackpink s Ice Cream, pak jsem třeba dal i hezký příklad vlastně nějaké téhle té kolaborace K-popu s západem Los Santos Chupa Junior, pak i vlastně na albu mají Blackpink uh, Betuvona, taky parádní kolaborace. Svým způsobem bych sem, být tam jsem v tom speciálu Blackpink říkal už, že u Sour Candy je to vlastně na Ruby a tam se to musí být trošku jinak, když to jde z Ameriky do Koreje, ta spolupráce ne z Koreje do Ameriky, ale tady bych to nějak hezky zařadil, že mi to hudebně přijde právě dělaný takhle, že je to parádní udělaná kolaborace toho západu a k-popu a akorát v podstatě to není na jednu písničku, jako jsem zmínil to první Ice Cream, ale je to vlastně dělaný, že je to jako když taková kolaborační skupina toho, co má právě vzniknout v perfektním kolaboračním složení Ameriky a K-popu, že to není nutně to ani to, ale zároveň si to drží právě tvář toho, jak je perfektně udělaná kolaborace. No a v neposlední řadě zde máme Temina a jeho Never Gonna Dance Again Act 2, který jsme tady v podstatě naťukli už u úplného počátku K-popu, vlastně když jsme řešili, jak to vlastně celý bude, tady s tím, s tím jeho Never gonna Dance Again, že to je, bude rozdělené na dvě části a jak to bude, jestli to nebude, že by jedno z toho bylo Repagage, nebo jestli to bude pak kompilační album, nebo jestli třeba i náhodou to nebude, že jedno bude mini album a podobně, tak ne, už to vyšlo, mohli jsme si to poslechnout, mohli jsme se přesvědčit, je to prostě druhé plnohodnotné album, žádný Repagage, žádné kompilační album, Žádný prank. Není to, že by to album obsahovalo písničky z toho předchozího alba, případě, že by to vlastně bylo cokoliv z jeho diskografie, je to fakt čistě úplně plnohodnotně nová tvorba. Když by třeba mu někdo mohl vypíchnout, že nemá rád, když prostě se tam přidá kvůli počtu písničkám nějaká ta instrumentálka, popřípadě remix a tak, nebo že vlastně v tom Act One měl Temin korejskou verzi Famous, tak tady je to fakt, že vyloženě všech 9 písniček opět je čistě jenom jako nových. No a. Než se dostanu vyloženě k písnička na tom albu, tak právě musím říct, že já mám rád, když se takhle jako v K-popu bere, že furt něco musí vycházet, tak když už vyjde pak teda na rozdíl od toho mini alba, který jdou několika do roka, to plnohodnotný, Takže je tomu věnována jako pozornost i tím, že předtím i potom plnohodnotným albu je takový nějaký ticho, že to je fakt vyloženě, tak je to měl Blackpink teďka s jejich nejposlednějším albem The Album, kde se fakt čekalo jako dlouhou dobu, když opomeneme nějakou tu hloupou reklamu, a bylo tam vyloženě předtím ticho, pak to přišlo a hádám, asi ani nebude nějaký repack nebo nic takového, i když ve YG to teďka funguje všechno na novo, takže co my víme, ale minimálně se k tomu tak nějak teďka to když to nahrám, neschyluje a takže se mi prostě líbí, jak teďka bude se na nějakou dobu ticho. Což když takhle vyšly právě ty dvě alba hned po sobě, tak je to v podstatě ještě víc, než já bych třeba říkal, kdyby před tím album vyšlo krátce nějaký mini album, po případě po tom albu vyšlo nějaký mini album, tak tady máme hned vlastně před sebou i po sobě navzájem si tak nějak dokazí tuhle z tomu myšlenku ty dva akty toho alba samotné o sobě. Čímž bych si teda položil otázku, jestli mi to úplně kazí. Jakože takhle. Jak jsem to dříve přednávali, jestli to bude něco jako misconceptions koncept, jak to mělo vlastně shiny, což jsem pak nakonec přehodnotil, že to v podstatě spíš mělo být jako do story of life, protože to víc sedí, že to v podstatě bylo takhle jako rozdělený vyloženě i v tom názvu na nějaký ty kategorie a pak teda vzniklo jedno takový velký kompilační, což tady nevím, jestli bude ještě nějaký kompilační, ale teďka bych řekl, že ani to do story of life není úplně jak tomu perfektně, protože do story of life je vnímaný, když jedno velký album, který teda má jako tři části, jak když tři mini alba, ale v podstatě je to vnímano jako, že je The Story of Light, akorát to porozdělovaný a pak teda vyšel takový repackage, který i kompilační album, který to tady nějak sjednotí, aby to měl člověk jedno, všechno fyzicky v jednom, aby to měl tak po těch částech. Což tady bych řekl, že podobně jako jsem pak spochybňoval tu svou myšlenku k Misconceptions, tak si říkám, že tohle to není úplně vnímáno, že by bylo nějaký Never gonna Dance Again, který by mělo vlastně dvě části. On je to vážně prezentovaný, že Never gonna Dance Again, Act 1 a pak Act 2. Tudíž, jako určitě to mám blíž tomu do Story of Light, ale tím, jak je to prezentované, jak se mi zdá, že je to fakt vnímáno, že to není jedno album Never gonna Dance Again a má dvě části, ale že to je spíš jak... Never Gonna Dance Again 1 a 2 a hold vyšli jenom blízko po sobě, což jako jo, já právě si říkám jako, byť si třeba ty albumovky jsem si tolik nepouštěl, tak už jenom to, že jsem si nebyl schopen tak nějak pořádně užít tu titulní píseň Criminal, tak vlastně pro člověka, který podle mě by si pouštěl i ty albumovky, tak si nemohl zase až tolik fakt do té morkou kosti užít ty ostatní písničky a hned tu máme další album ale právě co na tom cením, že je to fakt důkladně udělaný a že to není, že by jedno to album tak nějak jako kdyby bylo znevýhodněný, že to je fakt jako rovnocený, perfektně to jsou takový dva jak když místy i pak hudebně se k tomu dostanou takový protipoly sobě a celkově by si úplně v pohodě okázal představit, kdyby vyšlo nějaký giga album Never gonna Dance Again, Ono by to nebylo teda giga album, ono by to bylo teda v podstatě jako asi právě kompilační album, který těžko když se si vyjde, minimálně to není oznámený, možná nás překvapí ale kdyby vyloženě to neoznamovali, hele, on bude mít dvě alba, ale bylo to oznamené jako v podstatě ono bude fakt jedno velký album, který by klidně mohli i prezentovat, takže by to buď řekl, že bude velký album, nebo by to tak nějak lidem dle počtu písniček došlo, a si řeknou, aha, ty to je nějaký fakt gigantický. A by se mi líbilo, kdyby v podstatě byly dvě titulní písničky, které by vlastně vyšly jako souběžně, a bylo by to i to idea, i to kriminál, který by v podstatě vyšlo, kde máme jako titulní písničky k tomu, tomu velkému albu, to by podle mě bylo hodně super, hodně ústy. Zároveň mě to nějak, tak nějak jako nevadí v téhle podobě, v jaké to je, tím, že je to v podstatě takový, jo, vidím tam právě tu paralelu k tomu, jak to měli vlastně v Shiny, tady s těma, dvěma albama, dvouma konceptama, to, jak to na sebe tak nějak navazovalo, tak to vidím i tady. A právě si říkám, asi to je záměr udělaný na to, aby to bylo něčím special, něčím prostě jiný. Podobně jako třeba máme u NCT 2020 tady Resonance, tady má dvě části, ale k tomu se pak dostaneme z měsíce, že to je úplně na udělaný. Tady je to právě perfektně udělaný, že to je fakt, že každý to album, to, nebo ta část toho alba, stojí samo o sobě a je plnohodnotně udělaný takže si říkám jako podobně asi jako když to u toho NCT chtějí obznášnit, že a ah, tak teďka se tam tady všech 23 členů prostě pod jedním albem, tak jim dáme to album prostě na dvě části. Tak asi Temin odchází v blízké době na vojnu. Každopádně to vnímám, že tohle to mělo být něco velkého a po propagaci s tímhle s tím bude asi prostě na nějakou dobu minimálně z té diskografii klid a vůbec bych se nedivil, kdyby teda pak byl klid jako celkově tak nějak, že o Teminovi delší dobu neuslyšíme. No a abych se dostal teda k těm písničkám, rovnou to vezmu teda od Idea, ano není to Idea, ale i v tom vlastně přepisuje to jako Idea, což nemusí nutně chybět. třeba španělsky se to takhle čte, takže asi to není úplně jako pomrknutí na španělštinu, protože možná to bude i jako z jiného jazyka, po případě latiny, takže no, nechci tady úplně spekulovat o tom, jak právě SM tak nějak zabřdává do těch španělských končin v rámci možnosti. A k tomu jsem se tady vyjadřoval k jinému speciálu, který byl NCT, kdyby to někomu nedošlo. A mě idea při takový, jak když hodně jiný od teminové tvorby do posud. Jak jsem třeba říkal u Kriminal, že po každém přijde s něčím novodobým, nebo novodobým pro něj, s tím, že to furt má ten jeho, jak já jsem dneska hezky řekl, u vodoznak v podstatě v něm, že to tak nějak má tam tu jeho stopu, tak právě tady mi přijde, že úplně to takhle není, třeba v tom kriminu to stále bylo, ale to idea je takový, jako jo, furt tam vidím toho témina v tom, furt si říkám jako jo, je to v podstatě jako jeho tvorba, není to, že by kompletně šel úplně k něčemu novému, ale podle mě něco takového jsme tady rozhodně neměli, aby mi třeba Krimino přišlo jiným, jistým způsobem takový jiný, nový, tak to to je úplně něco, co bych vážně nečekala, já jsem řekal, že ta idea bude, jak když podobná verze, jako Kriminal, že to bude třeba něčím jako nový samozřejmě, ale že to bude až takhle jiný, to je prostě jako wow. Ano, jsou tam právě takové prvky toho, kde si člověk může říct, že to je v rámci možnosti něčím podobný, protože ono to třeba bude Criminal takový lehce potemně, když to řeknu, tak ta idea má v sobě prvky fakt takového skoro, až bych řekl hororu, že to je i těsivý, a což je právě zajímavý, že si to zároveň ale má prvek toho, Takový, jak když bych řekl, nebeskýho v rámci možností lehce nadpozemského konceptu. Neodkazují teda samozřejmě na ty schody a na to, jak tam právě tak nějak, jak když vystoupává k tomu neby a celkově i v tomhle tom albu ty písničky přijdu takový právě laděný do stylu, jak kdyby to bylo takový písničky v oblacích, neříkám všechny, záleží na písničce, ale i dá jako vážně zajímavá písnička, když jsem si říkal, jo, vůbec si netrofám říct, jestli tohle se fakt jako mainstream publiku jako zalíbí a jak to budou vnímat. Zase na druhou stranu jsem se fakt až jako překvapil, jak je to jako chytlavý a mi to tak zní v hlavě a i si to jako pustím jako mnohem rychleji, třeba kriminal si taky pustím, ale nenaskočilo mi tak rychle v hlavě, že bych si ho chtěl pustit tak, jak si třeba chci pouštět idea, což je rozhodně zajímavé jako zmínit, ale i tak jako když se o to zaposlouchám, když jsem se díval, nebo když jsem se díval na ten klip, tak to může být místěž takový znevoňující i právě tím hlasem, který tam je, tak nějak jako kdyby ty postraní vokály, ten hlas je nějaké holčiny, nějaké slečny. Podobně jako v Impression, nebo je tam zase nějaký takový hlas takového tvrdého chlapa. tak jsem říkal, že ty písničky jsou takový zajímavý s tím děsivým hlasem, který tam tak jako je k tomu přidán jako taková dodatečná hodnota. No ale jinak písničky z vyloženě Alba, jak já rád říkám, albumovky, tak podobně jako u Act One, vyloženě nebudu tady prožít písničku po písničce. Co ale zmíním je písnička Heaven, ta mě určitě jako hodně zaujala a to je to, co tak nějak ve mně, ono je to právě i hned po té titulní písničce, idea druhý, evokovalo ten jistý název nebeský styl písní. A pak hodně těch písničkách mám jako, pocit, že jak kdyby to z toho Heaven tak nějak vycházelo a drželo si tu náladu toho, což je v rámci alba super. A právě ty jiné písničky, být záleží písničku od písničky a není to úplně 100%, to se teďka řeknu, tak mně to přijde, že to je jistým způsobem tak nějak provázaný k tomu Act One, ale zároveň to dělá jak ještě takový protipol. Asi podobně jako u toho idea jsem právě řekl, že to je udělaný tak, že Jo, má to tam právě tu stopu toho z Criminal a i by člověk řekl, že to je možná takový, jak když těší Criminal, tak to má zároveň stránku, která je strašně jiná a dělá to tomu takový protipol. No a celkově ty dvě alba vedle sebe fungují fakt perfektně, jak se zmiňoval, klidně by to mohlo být jedno gigalbum a já bych se vůbec nezlobil. No ale zkaz to, jak je to fakt tak dobře udělaný, tak já nemám důvod na to nadávat a jestli je to fakt tak, takže to má být něco special, něco takového, co uzavírá na nějakou dobu jeho tvorbu, tak si říkám, hele, proč ne, jako udělaj to dobře, klobok dolů, já tleskám. No a teď závěrečná otázka. Která je lepší? No, a ono to pro mě funguje fakt tak strašně na stejno, že já si teďka zpatrně to doufám říct. Jako samozřejmě idea a celý to Never Gonna Dance Again act 2, jsem si ho poslechal jako za kratší úsek, byť jsem si na téhle tohle ten tak je, pokud jako pustil schválně i to Act 1, abych to porovnal, tak jako nechci říkat, že v podstatě výzve mě z prostě Act two, protože to vyšlo v kratší dobu, co tohle to nahrávám, takže jako takhle dobrá nechci, bych se vůbec nedivil, kdyby to na mě pak působilo za nějakou dobu úplně stejně, jako na mě působí Act One, že si spíš pustím tu titulní písničku a tu Kids, což je právě to podstatný u Act 1, že Act 1 má Two Kids a Two Kids se mi hodně líbí, už jenom skrz to, že to u mě bortí právě ten postoj k tomu, jak já nemám a to se mi jako ta písnička hodně líbila, byť jsem k tomu přistupoval, že to je hot ten prilis, takže nechci říct, že skrz Two Kids Act 1, ale jako kdybych měl rozestřelit, tak jako tohle tam pro mě bude ten krajní bod, na kterým se to právě bude mezi těma, s těma dvěma albama lámat. No a jsme ve finále a na finále tady nám zůstává ten, co přišel na scénu, se vrátil jako poslední a tím je Shia Junsu. A proč to říkám takhle s divným hlasem a snažím se to mít takový velkolepější. No to je skrz to, že já nevím, jestli vůbec bez adoruji, prostě fakt jako totálně jsem fanoušek té čistě písničky Flower, protože jak jste si mohli všimnout, zbožňuji, miluji tady svého Mamisona, ale ještě před Mamisonem, když by měl prostě říct fakt neoblíbenější písničku z celého K-popu, tak to bude právě Flower od tady toho, toho, idola, interpreta Shia Junsua. No a jeho Mamison není právě čistě K-pop a zároveň ani vlastně čistě jak jako korejský hip-hop a on se tak nějak straní tak nějak nějakýmkoliv svým nějakým kritériím a bariérám tomu, co by ho mohlo tak nějak držet v nějaké škatulce. Takže úplně nevím, jako jestli bych jeho hudbu a něco od něj mohl vybrat jako to neoblíbenější z k po případě z Koreje. Ale i kdybych mohl, tak Flower by byla právě hodně velký kandidát, který by takhle stál proti čemukoliv od Mamisona, což je, jako si říkám já sám, jako wow, jak Mamisona zbožňují. Takže fakt něco se tomu takhle může rovnat a já sám ani pořádně nevím, proč Flower mám tak strašně rád, jelikož do té doby já jsem od, než Flower vyšlo od Shi jun nic tak nějak neposlouchal, jenom jsem o něm věděl. Celkově jsem si spíš žil jako starý dobrý Dombankšinky a JYJ jsem některé jako hudebně neposlouchal, byť jako jsem je podporoval a říkal jsem si, jo, vážně jako JYJ, to je pecka, co oni udělali, k tomu se teďka dostanu. Tak Flauro fakt ve mě tak nějak zarezenovalo, asi jestli to skrz že tam má toho tabla, což je skvělý reper, i to, jaký to měl právě vystoupení a jak vlastně SM přistupovalo k odchodu o, JYJ, a nějakýmu tak nějak jejich bojkotu v rámci pořadu a podobně a celkově jejich spolupráci a možnosti spolupráci s jinýma interpretama, že to neměli úplně jednoduchý, protože to, co se dělo tím jejím odchodem, jako bylo vážně revoluční a neměli to určitě jednoduchý. Takže ale tady zapředával celkově do jejich nějaké historie toho, jak to všechno bylo, to by bylo taky na díl a už se dívám, jak je ten na dlouhej a tady tomu tom tématu bych klidně mohl věnovat extra díl. Takže nám ve zkratce jako ano, hrozně jsem se na Shea Jonesu těšil a byť, hlavně poslouchám tuhle tu písničku a to jiný jak co a ne rozhodně tolik třeba jak poslouchám všeho Mamisona, tak písničku Flauru jako mám strašně rád a i bych řekl, že jsem takový fanoušek té dané písničky, ale jenom tak nějak zmíním teda zpětně, že samozřejmě nejenom Shia Junsu, ale Mickey tedy Yuchun po případě Hero, ale ten to moc nepoužívat, ten si spíš známý pod svým normálním jménem Kim Jaejong. Takže tyhle tři jsou jako to JYJ hodně podstatný pro K-pop, tak jak ho známe dnes a co se vlastně v K-popu tak nějak historicky dělo. A samozřejmě souběžně s ním nejenom oni tady dělali jako tři, ale ještě s nimi Hangen, který byl v podstatě ve Shupa Junior a tyhle si čtyři vyberu jako posadný pro nějaký vývoj K-popu a určitě jako to, co se tenkrát dělo, hodně změnilo K-pop, tak jako vlastně známe dnes a hodně věcí by mohlo být jako jinak, neříkám, že všechno je jinak a že se všechno zlepšilo, ale rozhodně se to vydalo lepším směrem, než by to mohlo být a než to tenkrát bylo, takže rozhodně být Hudebně JYJ nikterak neposlouchám a ty jejich sola v podstatě si pouštím asi především jenom toho Junsua, tak a Hangeng, když to takhle vezmu i s ním, ten v rámci toho svého sola bych řekl, některak nefunguje ani v té Číně, tak určitě jako to aniž bych neposlouchal, že bych k ním jako špatně, ale naopak k nim přistupuju velice dobře a strašně v tom, co udělali, kvituji, jen prostě hold tou hudbou, to nebylo úplně tak pro mě, jak třeba něco jiného. Každopádně, než teda dojdu k tomu, po jaké době se nám tady vrátil na scénu, tak jen tak jako k tomu ještě jménu, proč je vlastně požívano Shia i Junsu, tak tenkrát jako právě by byly nějaký požit, jak bývají dneska požitý pseudonymy nebo takzvaný stage name, tak byly i populárně jako jejich samozřejmě běžný jména a třeba u Shia Junsu a to asi tak nějak prostě bylo, že spožíval obojí a on vlastně používá třeba v názvu svých klipů jako kdyby obě jména, takže oba dva termíny jsou jako validní k tomu, aby se používali pro označení jeho a tak nějak věděl člověk, jako o se jedná, zároveň v podstatě ty jejich pseudonymy měli jakousi myšlenku, proč tak byly pojmenovaný i vlastně samotný Juno a Max Changmin, o který zůstali vlastně v SM, ale rozebírat tady tu chronologii toho, jak ty jména jsou, to bych zavřel zase úplně jiným a můžu to třeba nechat někdy na ten speciální díl. No a teď tedy čistě jenom k tomu, po jaké době se nám vrací. No a jak jsem právě začínal tady celý ten nastanký pokec s Ihiori a jejím tady nějakým hintováním na to, že se vrátí Bůh ví kdy, a jak já to právě mám radši, se vrací takhle někdo na scénu po další době, tak co se týče jako hudební vyloženě scény a jeho diskografie, tak Junsu jsme zde měli na v roce 2016, což je v podstatě fakt 4 roky, a je to ulet, Samozřejmě on se pak jako, když šel na vojnu nebo i před vojnou, tak se věnoval jako hraní muzikálu, například třeba takový Death Note, který zápisník smrti, který já jakožto mangu a anime zbožňuji. No ale od té hudby měl nějakou jako další pauzu i stran prostě takhle nějaký soundtracků a všeho, takže to je jako docela velký návrat v rámci toho, že je to třeba jako jenom pouhé mini album, který má šest písní, z toho jsou v podstatě dvě instrumentální verze, tak jako to vnímám to, že se prostě fakt vrátil někdo, na koho se nějakou dobu čekalo a možná to takhle budu mít třeba u té Hyori, až se za nějakou dobu vrátí, klidně i třeba to bude něco takového maličkého, takový malé mini album doslova. No ale abych tedy přešel tak nějak teda k tomu, co se mi líbí na tady tomu z návratu. Tady opět podobně jako třeba, už jsem to víckrát zmiňoval, ne už si budu tak nějak projít rámcově tu diskografii, protože ano, titulní písničky u Shia Jonesu a znám, Zase na druhou stranu nejde to tak, že bych je měl tolik naposlouchaný jako třeba Flower, takže jenom tu Flower jsem chtěl zmínit. A teďka Karol tady skáču k té nejposlednější diskografii, což je Pete Pet, jak je to tak nějak v přepisu napsaný. A trošku to ve mně asociuje tak nějak jako kdyby Pata a Mata. Každopádně tady ve mně hraje určitě prim ta titulní písnička, která má stejné jméno, jelikož ty další písničky jsou vlastně tři balady a je takový, že Jedna ta balada je prostě taková fakt dobře udělaná balada, hodně pomalá a silná. Následně ta další mě přijde, že je ještě pomalejší a ta třetí, že to je fakt vyloženě úplně, že to jde co nejpomalej, co nejbaladický, to jen jde. Viděla jako samozřejmě koncept baladení o tom, že se to prostě stává pomalejším a pomalejším, to jsem tady jenom tak dal za cáskou. Ale chtěl se jako vyjadřovat úplně nebudu. Samozřejmě i k těm instrumentálním verzím tam by to vyšlo relativně na stejno. Jedině té titulní by se dalo polemizovat, ale jako tady pojďme teda k té titulní písničce. No a titulní písnička hudebně není úplně to, co by si sám sebe pustil, to, co by bylo pro mě. Co mě ale překvapilo, že takový koncept ještě ve svém věku dělá, že to není vyloženě, že by se už zaměřoval na takový ty pomalejší písničky, které tam prostě v tom klipu v obleku, že takový vážný a tak. Ale to vyloženě písnička titulní, kterou by mohl mít k někdokoliv, kdo by jako soulist teďka debitoval a byl o kliní vlastně dvě dekády mladší. A celkově tam jde z něj cítit, že asi ho hodně tady tohle to fungování na té scéně, v téhle té podobě jakožto idola vždycky bavilo, protože on už dávno, opět podobně jako i Yuri, je za vodou a může si dělat podle mě v rámci toho svého prezentování se a diskografie, co chce. Takže jako to, že se furt vydává tady Tomas to cestou, asi znamená, že jako se Tomas vždycky tak nějak jako viděl a měl. A i to je takový jako hodně mladiství, což jako určitě některá k ničemu nevytýkám a líbí se mi to, že očividně, když ho pomeneme teda kauzu s SM, tak si ten idol života jakožto asi zevně užíval. Každopádně, co mě to tom zaujalo, když opomenu tu písničku, která právě tolik ne, tak ten videoklip je vážně nečekaný. Já když jsem to viděl, tam jsou vyloženě použity přechody, scény a nápady, jak když ze Superhuman od NCT Illichill. Popřípadně myslím, že to přijde jako takový umírněnější Super M, že jak v Super M se strašně moc flexí s autama a všima prostě, jak je to takový drahý, tak tady mi to přišlo takový, že nechtějí tak strašně do futurističná, ale tak nějak to tam tak jako zakombinoval. A celkově to tak nějak přijde, jako kdyby to působilo ten klip, hele, já kdybych v podstatě byl v SM, tak já bych teďka ve SuperM byl bych určitě taky. By tam třeba jako přeskočili Shupa Junior a nikdo ze Shupa Junior tam není a oni byli vlastně o nějaký ten rok před Shupa Junior, Dom bankšinky. Tak to tak nějak na mě působí, jako kdyby to bylo takové, když solo někoho ze Suprem, když opomenu teda to, že vlastně třeba takový Temin, i bych vlastně solo mají a je to jiný než SuperM, tak a když to vezmu, jak kdyby člověk neznal solisty v Super M a pak oni v rámci Super M měli jako toho třeba jejich Alba to solo která by byla laděná právě do tady toho, z toho Super konceptu, že by to kompletně bylo úplně jiný a nebylo by to tak pořádně, když by to bylo pod Albem Super M, ani v diskografii třeba toho Bekiona a Temina. Tak přesně takhle bys to nějak představoval, že to bude vypadat přesně takhle a úplně mi to překvapilo ale jako právě ten klip je průčně hodně dobře udělaný. I jsem byl překvapený, že vlastně, jak se právě říkal, u té hudby v tomhle věku ten idol dělá vyloženě ještě takovou hudbu a čekal bych právě něco úplně jiného a k tomu něčemu úplně jinému by tam právě byl i jiný ten klip, takový poklidnější a jednodušší. A tady je to fakt jakože průčně, nechci říct prostě nařáchaný, že to je fakt přehršilo, to je fakt jako pecka, ale jde tam vidět to, že tam nějaká ta práce byla a že to není prostě klip jen tak. Mimo jiné, strašně vědět, že on teda zjevně Junsu asi má rád kostky, nebo nevím, proč jsou tam furt prostě nějaké odkazy prostě na nějaký válení se kostek, jak se tam prostě šahá na ten displej a vsunuje tam jak když nějakou krychli a celá prostě ta obrazovka se prostě změní a podobně. Jako je tam hodně hraní si s kostkami, když nějaký tady komplex s hraním si s legem, ne, to si dám jako samozřejmě srandu, ale úplně to napadlo, jakože na ty kostky se tam tak nějak odkazuje a poukazuje, respektive docela často. No a tím tu tenhle díl končí, byť ještě jsem si teda neřekl přesně, což jinou bude vystřížený, tak se dívám tu časoměru a je to celkem dost, byť jsem tady byl sám, takže ono to bylo nejenom obsáhlý tématem, ale i časově. Tak doufám, že si třeba vybrali to, co se vám líbilo, ti, co to poslouchají celý, paráda tleskám, děkuji vám. Žádný koment, žádnou otázku nebyl, nemám co odpovědět, jen tedy můžu nalákat na příště, že určitě se budeme bavit o nové dívčí SN skupině ESPA a k ním se přidá hezký návrat tady na scénu BTS. Jest tam budeš něco jiného, těžko říct. Protože vím, že u té SP se docela hodně rozpovídám a nevím, jestli bych tam teda dodával ještě něco takového, k čemu bych neměl moc co říct, jenom aby tam bylo. Každopádně to je ode mě všechno. Já se s vámi loučím. Určitě si to puste na Spotify, Apple Music, nejen čistě na tom YouTube. Ten YouTube spíš využijte k tomu, abyste napsali nějakou zpětnou vazbu, nějaký komentář. Když to někomu pozdělíte, někomu doporučte, bude ní rád, já se vámi loučím a čau.